Přítomnost pohotovostního hasičského auta ve Velvarské ulici ve Slaném a prázdný hasicí přístroj opřený u dveří prodejny potravin naznačovali ráno v úterý 19. ledna, že se tu něco stalo. Půl hodiny po otevření totiž začal hořet uvnitř této prodejny potravin rozvod elektřiny. Naštěstí byl poblíž strážník městské policie Slaný, který sloužil na blízkém přechodu pro chodce. No tak začalo to hořet, byli jsme všichni, měli jsme strach. Vytli jsme hasičský přístroj, což jako taky jsme neuvěděli jak s ním, tak jsme poprosili strážníka a přišel, zahasil nám to a zavolali jsme hasiči, no bylo po všem, ještě teďko si pohrbeme. Co jste se báli, co by se mohlo stát? Stala se nějaká větší škoda? No, ani tak velká ne. Jedině vyhodíme to, co není zabálené, chleba, rohlíky a takový těch sladký. To načekl tím kouřem. No, co se narýkalo těma spodinami, to musíme všechno pryč. Už někdo odhadl škodu? Ještě ne, tak pozrovna jsou tady všechno.